Stejně tak ale fungují třeba meziobratové ploténky. To je kapitola sama o sobě. Představte si, že do těch plotének nevede žádná céva. Tam se ta krev vůbec sama nedostane. Tam se to vyživuje jenom prostou difúzí. Co je to vlastně zdravý pohyb? Zdravý pohyb je každý pohyb, který dítěti nebo člověku dělá dobře. Tělo je připraveno na rozmanitost, variabilitu a na to, aby si ten pohyb užívalo. Takže zdravý pohyb je ten normální, který vykonáváme běžně a v dnešní době se lehce musí už o tom pojmu začít mluvit, protože jsme vystavováni jednostrannému statickému přetěžování či nějakým výkonnostním sportům, kde ty nároky na jednostrannost jsou velké, takže zdravý pohyb by měl být ten hlavně, který neškodí, nebolí a přináší dobrý pocit v hlavě. Kolik pohybu by mělo mít denně zdravé dítě v ideálním případě? Doporučení hovoří o cca 60 minutách různorodé pohybové aktivity pro děti a dospívající, nicméně pohyb není nijak omezen, nijak dávkován. Pokud splňuje to, co jsem říkal v minulé otázce, tak není ničím limitovaný a směle do toho pohyb je život a pohyb je základním jazykem mozku a hnacím motorem celého lidského vývoje, duše i těla. A co silový trénink u dětí? Silový trénink u dětí je spojat spousty mýty. Důležité je říct jednoznačně, že silový trénink u dětí je v pořádku, pokud je vedený odborně, nepřetěžuje a je progresivně zatěžovaný, to znamená, že zátěž se zvedá postupně. V běžném životě, například při zeskoku z výšky, která třeba je ve výšce pasu, nohy vstřebávají mnohem víc kilogramů, než se dá docílit cvičením třeba s 5kilovou činkou nebo nějakým medicimbalem. Určitě to nespomaluje růst, nezastavuje nebo neškodí růstovým chrupavkám a zónám. To už věda dávno vyvrátila. Kdy je vhodné vyhledat pomoc fyzioterapeuta? Nejdůležitější je asi kdykoliv, když to cítíte. Fyzioterapeuta můžete vyhledat z vlastního přesvědčení, aniž byste věděli konkrétní problém. I když samozřejmě zprávy od lékaře a všechny zdravotní dokumentace jsou velmi žádány. Všeobecně primárně fyzioterapie řeší bolesti pohybového aparátu, ale jak jsme zmiňovali v přednášce, pohyb je provázan absolutně se vším, s každou s každou orgánovou soustavou. Tudíž vyhledat fyzioterapeuta někdy může i překvapit, v jakých případech stojí za to. Takže směle do toho napište, zavolejte, zkonzultujeme. Většinou se nějaká cesta najde, i když třeba není ta možnost léčby kauzální, to znamená, že neřešíme příčinu, ale fyzioterapie umí velmi dobře pomáhat i s tlumením následků a radikálnosti symptomů daného onemocnění.